stojíme s Martinem Kudličkou z Rádia Beat v rokovém klubu B29. Martina, ahoj. Ahoj. Pro neználky, můžeš krátce představit Rádio Beat? Rádio Beat je, řekl bych, nejstarší rocková stanice v České republice. Vysíláme 10 let. Rádio Beat začalo vysílat v Praze, postupně se rozšířilo de facto do všech regionů v České republice. Vysílá i už i ve Vyškově, a to na frekvenci 91,1 FM zhruba necelého půl roku. Právě jsi mi ukradl otázku, protože ta druhá otázka byla, jak dlouho můžou vyškovští ladit 91,1 FM. Tak asi půl roku. Jasný. A myslíš si, že se bude konat nějaký velký návrat roku v dnešní době? Já si myslím, že velký návrat roku se koná už teď, že ne, že se bude, ale že se koná, když se podíváte na všechny možné mega akce, které se konají v České republice, tak to z 90% rocková záležitost. Takže já myslím, že rock je prostě absolutní hybnou silou tohoto světa. A vy jako správní beatáci máte nějaký vzkaz pro svoje posluchače? No, asi ten, že možná se nás musíte najít, možná to trošku delší dobu trvá, než si spolu na sebe zvykneme a než začneme společně fungovat, ale v okamžiku, kdy to rozjedeme, tak je to na pořád. Díky moc. Já taky. Pro Vyškov.cz Jana Šafránková. Využili šance od Rádia Beat, nechci si zahrát na přání nějakou písničku. Ano, využili jsme. A jaká to byla? Buď je to Metallica, Astrov Kupec, anebo ZZ Topu, Vivat Las Vegas. Jo, to se mi líbilo. A jinak jste stálým posluchačem Rádia Beat? Já myslím, že ano. Nezva, díky moc. Já bych se chtěla zeptat, posloucháte Rádio Beat? Určitě. Využil jsi dnešní nabídky, nechal jsi si zahrát písničku na přání? Tak určitě. A jaká to byla? To byly ti progresy, Planeta Hroma Boše 2. A kdyby si nechtěl, kdyby si chtěl zahrát ještě jednu, tak jaký by to byl typ? No, tak asi Judas Priest, Painkiller. Ještě se zeptám tady kolegu, ten se tady tak uculuje. Dobré. Tak já bych se asi nechal zahrát Sabatony. A to je celkem jedno, jaká písnička, možná Screaming Eagles. A ještě se tady musíme zeptat i ženského pokolení, holky, co byste si nechali zahrát? Já asi Black Sabbath a asi Iron Man. A ještě tady kolegynka v šátku. Já jsem tady úplně náhodou, takže mě se radši na nic neptejte. Máme tady Barryho z Vyschlýho koupáku. Barry, co byste si nechal zahrát od Rádia Beat? No tak já bych si nechal zahrát nějakou písničku. A jaká by to byla? Nás nechám někoho poradit, tady. Dobře, tak někdo mě poradí asi. Tak bych si nechal zahrát něco od Sabatonu, asi. A asi písničku Primo Victoria. Díkec. Mám tady kolegu od Barryho a Prý je ukecaný, takže nám třeba poví něco víc. Ty seš? Micán. Hele, co bys si posloucháš být? Moc ne, spíš vůbec. Já rádio neposlouchám vůbec, tak je. Takže gramofonové disky? CDčka, takhle, no. A kdyby jsi teďka si mohl do toho rádia zavolat a nechat si jednu písničku zahrát, tak jakou bys si písničku nechal zahrát? Třeba teďka, jmenovo King of Metal. Alebo třeba Alkoholi na zdraví, to by taky nebylo. Vidíš, Alkoholi tady budou příští týden, chystáš se? No, jistě. Ještě tak bylo příští týden a budu tady, tak nebo ještě budu mít čas, tak určitě přijdu. Takže potom tě poprosím o interview, jak si to tady líbilo. To není problém. Dík moc, měj se. A tímto bychom vás chtěli pozvat 13.4.2012 v Budvarce 20. leté výročí kapely Alkohol.